Takže další challenge, sice to není taky challenge, ale je to spíš taková na čas. Je to, minulé Radim trošku prohrál nade mnou se skořicí. Tak teďka tohle on vymyslel, protože mu to jde. Dávat si něco hlubokého do krku. Takže je to litr vody. Minule to vypil za 3 sekundy, tak... To máš! Za 11 sekund. Aha, no to je jedno. A 100 to? No a to fakt. Počkej. Aby je. Začínáš? Teďka začínáš ty. No ne, ty začínáš. Jak se zapíná na to tvoje Prostě mobil? potom dáš spustit. Tady, ne na tom. No dobré. Ačkej. Jež dělej, no co jak se na to mají tak dívat, když tady budeš vydýchávat. 3, 2, já teď. Jedenáct a 35 sekund. Super. Jak můžeš z vody, kde nemá bublíky, krkat? Zikuj doma je. Víš to, že jsem nám dal vodu z bazénu? Já. Teďka to stupne. A tentokrát to vypiješ celé. Počkej. To pojď. Fuj. Já, yes! Co to je? Grál, ne? Co budu pít decentně. Ne, rapču. Tak 3. No, počkej. No tak 3, 2, 1. A to zase vypijou, nenabavíte. Výborná voda. Ježíš pí. To je na čas? Nasyp. Co? Dobrý. Dobré, to stačí. Ne, to celé vypiješ. Ty jsi taká lama, ty jen podvádíš. Právě to celé vylil. Já jsem si musel na to postavit. Tak já mám čas 10 sekund, on má 11. Co to bylo? Takže je to 2-0 pro mě. No, dobře, tak je to 1-1. Vyhrál teďka cider pro tentokrát. Příště bude míst syrové maso. Fuj! Tomu ver.